Takže krásné dobré ráno, je tu další den z New Yorku. Tentokrát se nacházíme v městské části Brooklyn. A vidíte school bus. A jdeme se podívat na Manhattan z části Brooklynu. Půjdeme tak vedle Brooklyn Most, Brooklyn Bridge. Tam je krásný park, tak uvidíme přenádherný výlet. Výhled, už se těšíš? Já se těším, protože Brooklynský most mám doma v obyváku. A tam přesně, tam, kde to mám v obyváku na obrázku, se chci vyfotit, aby to bylo srovnání. Jo, tak se jde vyfotit, aby měl srovnání. Přicházíme a my už vidíme krásný Brooklynský most a za ním Manhattan. Moc pěkný výhled. A tohle je Brooklynský most a tohle to je Manhattan Bridge. Takže Brooklyn Bridge, Manhattan Bridge. A ten Manhattan Bridge tam není, to není tolik turistický, tam jsme prvně chtěli jet. Prvně jsme chtěli jít, že to projdeme ten Manhattan Bridge a potom půjdeme po Brooklyn Bridge takto, ale dneska budeme chodit hodně, tak jsme se rozhodli, že pojedeme do Brooklynu metrem A a C. Vystoupili jsme na High Street a vyšli jsme a vidíme krásný Brooklyn Bridge. To splnilo to tvoje očekávání z fotky a z obrázku? Já jsem přesně na tom místě, kde jsem chtěl být. Tak to je důležitý. Hle, z druhé strany toho Manhattanu, teda z druhé strany toho Brooklyn Bridgeu. Brooklyn Bridge! A tady. No jinak ještě, kdo ví, kdybyste se měli na víc jak třeba 5 dní, tak se určitě vyplatí si koupit na lístek na metro, si koupit MetroCard a za $32 si zaplatit týdenní jízdny a můžete jezdit neomezeně, protože jedna jízda vás vyjde na $3, takže po deseti jízdách se vám prostě vyplatí ta MetroCarta zaplacená na týden, takže určitě doporučuji. A jinak metro tady jezdí 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Takže to jezdí i v noci. Sice v noci to nejezdí tak často, ale jezdí to. Radku! To je Radek. Je se. Na záběr. Odleď. Jak je zblízka, krásný, že? Krásný výhled. A se trošku vyčasilo, sluníčko začalo svítit. Tak co, jdem na Brooklyn Bridge? Jdem si to projít, teda. Všimlo, tak už jdeme po Brooklyn Bridge. Pro mostu brooklynském, slavném. Tady dole jezdí auta. Na druhou stranu tříproudová. A na druhé straně jezdí na druhou. Tady toto je krutý, ale tady ten pohled. Tak kde tady ty lana, jak jsou vidět. Tam dál se na svobody. Manhattan. Teďka si dal hot dog, jaký to je ten hot dog? Dobrej? $10 a jsi... Že co? Že budu špinavý jak prase. To cítím teď, že to mám všude. Jo. Tak a už jsme došli k téhle budově.
téhle budově, což je One World Trade Center, což bylo postavený na základě toho, že spadly dvojčata, tak bylo postavený jakoby nový světový obchodní centrum. Tady je ještě Westfield, se to jmenuje. Park, nebo to není park, to je... Tam jedou vlaky a je tam i nákupní centrum a tak. Tady už se blížíme k památníku 11. září. A na těchto místech 11. září 2001 stály dvojčata. Tady stála severní věž, tohle je memoriál severní věže. Je to mazec, jako no, když si řeknu, že tady před 17 rokama, před 17 rokama, že tady stála taková nějaká vysoká budova a prostě z ničeho nic spadla, celkem masakr, jako tady musel být otřesný tady kolem. Tohle je ta druhá, tohle je jižní věž. No to vypadá stejně, tam je prostě voda, která symbolicky teče dovnitř a my nevidíme, co se tam... Takový zvláštní energie tady, takový zvláštní místo, no. To je super, taky ty... Co vlastně pamatuju? Já si vlastně pamatuju, jak já jsem se o tom dozvěděl. O tom 11. září, já jsem si pamatuju, mě bylo vlastně 9, to je 11. září 2001. A já jsem se to dozvěděl, že ty dvojčata spadly tak, že mi taťka zavolal. Já jsem se učil, já jsem se učil s mamkou. Úplně jsem u toho brečel, u toho učení, že jsem se nechtěl učit. A teďka ničeho nic nezavolal taťka, že podívej se na zprávy, v Americe spadly nějaký ty obrovský mrakodrapy. Já si to pamatuju, že jsem vlastně byl v práci na Jamborce, to bylo ještě okno servis, kde jsme začínali na Jamborce. A tam jsme to viděli v televizi. Já jsem říkal, že to není možný, to je nějaký film nebo něco, ne? A on to film nebyl, to bylo prostě skutečné, to je neuvěřitelné. Úplně si to pamatuju, že ty jsi mě zavolal, že podívej se na zprávy, že v Americe nějaký velký budovy spadly. To bylo v roce 2001, myslím, ne? No, tak to je úplně... Mě bylo 9 v té době. Mě bylo 88. A tady je vlastně ještě památník, že... Tady je to tak udělaný, že tady mají Flight 93 a kdo v tom letadle zemřel, tak tady mají vytištěný jména. A vlastně tady dál je zase Let 77 a ty jména, potom tam dál ještě Pentagon a tak dále. Takže zajímavý, no. Tady je muzeum toho 9-11, co to jmenuje, protože v Americe oni vlastně mají měsíc prvně a pak až mají den. My máme vlastně 11. září a oni mají září 11. Takže říkají 9-11. Takže pro ně, takže tady je memoriál 9-11, jakože září 11. A my to muzeum je taky muzeum 9-11, jako 9-11. Stali jsme se až na Wall Street, kde probíhá slavná burza, ale teď nevím, v kterém to baraku, jestli je to tento, nebo jestli je to tenhle, nebo tento, já nevím. Někde tady je ta celosvětová burza. Jak vlk z Wall Street dal všechny peníze. Staten Island Ferry. Jdeme na loďku a pojedeme kolem Sochy svobody, uvidíme. No. Tam stojí Socha svobody. Takže jedeme tady, Staten Island. Lidi.
A teďka už si jdeme dát $1 pizza. Pizza za $1. Tak já si dodám teda. Já si dám určitě. Určitě $1 pizza. Tak jo, my jsme zpátky na hotelu. To bylo všechno pro dnešní video. Teďka už odpočívá. No, tak to bylo všechno. Doufám, že se vám dnešní New York líbil. Trošku zima byla, tak trošku jiný než před 2 rokama. Ale v pohodě, dá se to. Teďka si odpočneme a zase máme jiné aktivity. Tak jo, to by bylo všechno. A já se budu těšit do dalšího videa. Takže čau.